Vážení diváci, jmenuji se Jaroslav Kobík a jsem kronikářem obce Lštění. Už delší dobu se zabývám historií obce, a to obou jejich místních částí, tedy historií Lštění i historií Zlenic. Těm, kteří se rovněž zajímají o historii naší obce, bych rád předal informace z této oblasti, které jsem při psaní kroniky získal. Vedle historie Zlenic, které se budu věnovat v tomto dílu, bych vás rád postupně seznámil s některými zajímavostmi z historie obce Lštění, z historie hradiště Lštění a kostela svatého Klimenta i z historie hradu Zlenice. Doufám, společně s autorem projektu, že tato podoba předání informací o historii a vývoji naší obce bude mít u vás pozitivní ohlas. Zlenice, které jsou součástí obce Lštění, si všichni pochopitelně spojují se zříceninou stejnojmenného hradu, která se nachází na opačném břehu Sázavy. Existence hradu je údajně doložena v roce 1318 spolu s osobou Oldřicha ze Zlenic. Svůj název hrad dostal podle zaniklé osady zvané Zlenice, která se dříve nacházela na druhém, tedy na našem břehu Sázavy. O Zlenickém hradu pak s jistotou víme, že v roce 1465 byl už pobořený a opuštěný. Přesně 462 let poté, a dost možná, že na stejném místě, na kterém stávala původní stejnojmenná osada, pak vznikly Zlenice nové. Ty Zlenice, které známe dnes. V době po vzniku republiky byla součástí obce Lštění i osada Dubsko. K té patřil podle naší první kroniky z roku 1924 i státní dvůr Zlenice s 6 ponejvíce hospodářskými budovami. Vesnice Zlenice dosud neexistovala, ta vznikla až privatizací tohoto státního dvora. V souvislosti s touto privatizací se nemůžeme nezmínit o osobnosti, která měla, byť nepřímo po své smrti, zásadní vliv na vznik Zlenic. Touto osobností byl František Ferdinand de Este, arcivévoda rakouský, následník rakousko-uherského trůnu. Synovec císaře a nekorunovaného českého krále Františka Josefa I., který v zemích koruny české vlastnil před první světovou válkou panství a zámky Konopiště a Chlum u Třeboně. A jaký člověk František Ferdinand jste vlastně byl? Pokud se ptáme, jaký byl jako člověk, tak pravdou je, že ve svém okolí patrně nebyl vzhledem ke své povaze příliš oblíbený.
Jeho zásadní zásada pro styk s cizími lidmi totiž zněla. Vy považujete každého člověka za anděla a to vám přináší špatné zkušenosti. Já považuji každého, s nímž přijdu poprvé do styku, za lumpa a změnu tohoto názoru si u mě musí každý teprve zasloužit. A podle toho se František Ferdinand také choval. Na druhou stranu byl František Ferdinand takový charakter, že byl ochoten riskovat svůj nárok na císařský trůn pro svou lásku k ženě. Touto jeho osudovou láskou se stala hraběnka Žofie Chodková. Nikdo jeho počínání nechápal, protože bylo jasné, že kvůli Žofii může přijít o následnictví trůnu rakouského císaře po svém strýci. Žofii si přesto vzal. Důvodem, proč císař František Josef I. bránil Ferdinandovi v tom, aby si Žofii vzal, byla její nedostatečná urozenost. Žofie sice pocházela ze starého šlechtického rodu Chodků, byla hraběnkou, ovšem Habsburkové se podle svého domácího řádu mohli oženit a provdat pouze za příslušníka jednoho z 13 panovnických rodů, které v té době v Evropě žili. Habsburkové byli jedním z nich. A proto, pokud zrovna nebyl volný partner, tak se ženili a vdávali i mezi sebou. Představa, že by řekli svoje ano někomu méně urozenému, byla pro císaře nepřijatelná. Ferdinand si o tom myslel svoje. Když má našinec někoho rád, najde si vždycky v rodokmenu nějaká maličkost, která zakazuje manželství. Tak se stane, že u nás vždycky muž a žena jsou navzájem 20krát příbuzní. Výsledkem je, že polovina dětí jsou blbci a idioti. Nakonec si Ferdinand sňatek prosadil, ale nebylo to zadarmo. Akceptoval, že Žofii nebude přiznán statut císařovny a vzdal se veškerých nástupnických práv pro své budoucí děti. Císař za to povýšil hraběnku Chodkovou do dědičného knížecího stavu s přídomkem z Hohenbergu. A stejně tak i děti, které se jim později opravdu narodily, neměly být Habsburkové, ale Hohenbergové, což byla nová dynastie založená výnosem císaře. To vše se stalo roku 1900. Ještě předtím, v roce 1887, František Ferdinand od knížete Zlobkovic koupil konopištské panství, do kterého Zlenický dvůr patřil. Za své reprezentativní sídlo si zvolil právě Konopiště, patrně i z důvodu, že přilehlé lesy, včetně lesů v prostoru Dubska, umožňovaly pořádání honů na zvěř. Této zálibě pak bylo třeba postavit lovecký zámeček a přizpůsobit jeho okolí a vytvořit tak obory pro chov a následný lov zvěře. Zasloužil se i o vznik a podobu budoucích Zlenic, když i díky jemu byla zřízena nedaleko zlenického statku železniční zastávka, která měla později vliv na osidlování Zlenic. Kromě toho populární Zlenická lipová alej byla vysázena na jeho popud. Smrt následníka trůnu Františka Ferdinanda a jeho ženy Žofie při atentátu v Sarajevu se stala záminkou, která rozpoutala první světovou válku. Důsledkem těchto tragických událostí ovšem byl nejen rozpad Rakousko-Uherska a vznik Československa, ale také vznik Zlenic. Nově vzniklé Československo se rázně vypořádalo s pozůstatky zaniklého mocnářství. Ještě v roce 1918 bylo zrušeno používání šlechtických titulů. V následujícím roce
bylo schváleno částečné vyvlastnění pozemku šlechty. Byl přijat zákon, podle kterého nově vzniklý stát ve smyslu Versajské mírové smlouvy zabral kromě jiného i veškerý majetek příslušníků bývalé panovnické rodiny, nacházející se na jeho území, a to bez náhrady. Na základě tohoto zákona zabral stát i velkostatek Konopický, včetně Zlenického dvora. Proto kronikář v pozdějších letech psal o státním dvoru Zlenice. O správnosti použití tohoto zákona na pozůstalost po Františku Ferdinandovi ovšem byly spory. Po smrti Františka Ferdinanda a Žofie sice panství zdědili jeho děti, ale ty nebyly ve smyslu císařova rozhodnutí Habsburky, ale Hohenbergy. A na ty se vyvlastnění podle Versajské mírové smlouvy nevztahovalo. Po zestátnění se ze zabraných pozemků za příznivou cenu přidělovalo zájemcům o pozemky. Dne 21. března 1927 byla provedena parcelace dvora Zlenice, měřilo se a mezníkovalo. Příděl orné půdy obdrželo 16 občanů Zelštění, zemědělců, kteří chtěli zvětšit rozlohu svých pozemků. To ale nebylo všechno. Vznikající Zlenice totiž měly všechny předpoklady i pro rekreaci obyvatel Prahy. Byly totiž v dosahu rozvíjející se silniční dopravy a navíc měly i svou železniční zastávku. Měly romantické údolí, měly řeku, která poskytovala možnost koupání a jiných vodních sportů, nabízely i blízkost hradů a zřícenin, kopcovitý terén, lesy i nádherné vyhlídky po okolí. Nabízely prakticky všechno, co bylo vyhledávané. Vznikající Zlenice měly potenciál pro to, aby se staly jakýmsi letoviskem, zejména pro majetnější část střední vrstvy obyvatel Prahy, která si zde začala stavět svá letní sídla. O tom, co bezprostředně po parcelaci následovalo, vypovídá kronika. 30. května 1927 ve Zlenicích na přidělené parcele byla postavena dřevěná chata a v ní byla provozována živnost hostinská Karolínou Znamenáčkovou z Prahy. V dalším průběhu roku 1927 pak byly položeny základy celkem 5 domů a ve všech případech byly jejich stavitelé z Prahy. Do roku 1930 ve Zlenicích přibylo 12 rodinných domů a do roku 1938 jich již stálo, anebo alespoň bylo ve výstavbě, celkem 63. Z nich jich podle kroniky minimálně 59 vlastnili obyvatelé Prahy. Zlenice se tak během pouhých 10 let staly ze státního dvora letoviskem obyvatelů Prahy.